Kdyby náhodou třeba taková americká vláda, jo, dělala něco špatně, co nejhoršího bys jí odpustil? Já bych jí odpustil, kdyby měli nějaký tábor, tyjo, na jiném území, platili jim prachy, ale ty nechtěli nějaké šovat ty prachy. Ale proč to řeším? Aha. A co takhle zabíjení koťátek? Tak ty skončili. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a tohle je náš čínský ambasador, který to sponzoruje. Takže děkujeme čínskému. Nihao. Mimochodem taky si všiml, že to nihao oni používají furt. Jo. Že jo, to je prostě na jakýkoliv získání pozornosti. Aha. Já jsem si myslel fakt, že je to jenom pozdrav. Ne, on je to prostě... Kví, sup, jo, jako, hej. No ale jakože, že prostě to nihao je třeba 4x za konverzaci. Aha. Jo, řečeno, jakože do té míry. A já jsem si toho totiž všiml, ale teďka úplně to mě došlo až v tuhle chvíli, jo. A doufám, že vás to baví, tak dala ta část. Ale že třeba, když mě píše právě z Číny, mě pozdraví několikrát. Že mi napíše Hi Martin a potom jako za hodinu znovu Hi Martin a za hodinu znovu, jo. Okay. A jakože to, ale protože oni tohle dělají u toho nihao. A není to třeba tím, že oni občas říkají jenom hao jako OK, jako dobrý. Nebylo to třeba ono? Ne, já jsem si všiml, že říkají to celý, to jo. Jo. Takže hao je asi dobrý, no. No. Ale tohle to bylo prostě, že třeba v taxíku, že jo, když najednou chtěla chytit toho taxikáře pozornost, tak řekla znovu nihao. Aha. Jo. Ale možná to je jako v kanton. Jsem vůbec nevěděl. Možná v tom regionu. Ono taky vždycky strašně záleží, ono jak tam máš, to byl vlastně kanton, viď? Takže to je ještě, protože nemám... No, ale všichni mluví mandarinčinu. Jo, protože tam máš ty 4 tóny, že jo? Takže tam každý to mohlo být, že máš hao. Jo, tam jo, každý jasně, z nich mohlo, jako, a oni to řeknou tak rychle, že ty nepochytíš, co to zrovna mohlo znamenat, ale... Víš, to si zjistím, zajímavý. Skvělý jazyk, který jako rozhodně. To poručujeme všem. No a dneska řešíme mrtvá koťátka. Není zábavnějšího, co řešit. A je to docela fascinující věc, kterou se musím přiznat, že jsem si pročítal hodně, protože mi to znělo až moc... Moc Sputnik. Ano. A není ve skutečnosti. Je to iniciativa, která řeší politiku a výzkumy pod ministerstvem zemědělství ve Spojených státech. Je to zpráva z března letošního roku, která už se ale objevila v rámci takového zákona, který byl předložený Senátu už na konci roku 2018. Takzvaný Kitten... Ne law, ale když předkládáš paper, no, řekněme, což byla zkratka. A teď, jestli ho tady najdu, to bych musel, tady by měla být zkratka, na Senátu to předložili. Kitten Act, to je ono. Kitten Act. Kittens in Traumatic Testing Ends Now Act of 2018, což vlastně bylo jakoby ukončení testování na koťátkách v roce 2018 a zkrátili to do Kitten Act. Ty máš rád koťátka, mám rád koťátka. Vidíme minimálně o jedné moderátorce našich videí, která má taky ráda koťátka. A spousta diváků má určitě taky ráda koťátka a kočky, ale i na psi dojde. Pak víme o moderátorce, která vážně nemá ráda koťátka. Jo, fakt. No, Luxury Lady. Ona nemá ráda koťátka. Má ráda kočky, jo, vůbec jestli. To. No. Nemá jo, já jsem si, že jo. Ne. Tak jsem si to prohodil, no vidíš. Tak opačně. Takže ona bude nadšená, ona bude nadšená. Ostatní moderátorky mají rádi. Dobře, ona bude nadšená tady z toho teda vyložený. Ne. Jo, byla zveřejněna zpráva, tady USDA Kitten Cannibalism. Jo. Cat and Dog Meat Market Abroad, Taxpayer Funded Animal Testing at Home. O co jde? Jde o dlouhodobý výzkum pod ministerstvem zemědělství a ještě dalšíma organizacema, který měl zkoumat přenos Toxoplasmosis gondii, to znamená parazita, který dospívá primárně v kočkách právě a samozřejmě dostává se do dalších savců i na člověka a právě tím způsobem, jakým on se přenáší, jak oni ho získávají jakoby v potravě, jak se v nich vyvíjí a jak se distribuuje dál a jaký to potenciálně má riziko na člověka. Myslím, že my tak celkově víme, že ano, my se můžeme v pohodě jako nakazit tou toxoplasmózou, s tím, že, nebo toxoplasmou teda v tady tom případě, s tím, že ona je v 80 až 95% lidí. Mm-hmm. Jo? Nicméně nedělá žádný škody. Pokud třeba nemáš oslabený imunitní systém, nebo pokud nejseš matka, která je těhotná. Mm-hmm. Protože tam může dojít k tomu, že to může způsobit ovlivnění plodu, že se může narodit postižený, což není úplně jako ideální. No, a to, co tady vlastně tady ty experimentální stanice v Marylandu ve Spojených státech, které dělali, bylo, že zkoumali samozřejmě, jak se distribuuje to toxoplasmosis gondii v kočkách, jak ji vylučují a co dál.
Máš nějaký tip na tom, jak tady to probíhalo, nebo co se dělalo? Jako mi se nejde, že ten kanibalismus. Jo, protože to, co se děje, tak v podstatě ona dospívá primárně v kočkách. Neexistuje jiný zvíře, kde by dospěla do těch správných fáze, oni tam jsou různě podle toho, jak se má ty vývojový stádia, jedno je pomalejší, jedno je rychlejší a to plný stádium má právě jenom v kočkách a ostatní může dojít právě v jiných savcích. To znamená, že aby si to dostal do té kočky, tak oni měli zhruba 100 koček ročně, to vlastně by vychovali, řekněme, nechali spodě, vychovali. A když těm koťátkům bylo 8 týdnů, tak je nakrmili tkání, která obsahuje toxoplasmózu gondii. Jaká tkáň obsahuje to, co ty potřebuješ, ta jiná kočičí, než jo. Tkáň kočičí? Nebo psí teda tady v tom případě. Aha. A docházelo k tomu, že právě tady ta koťátka byla krmená, ať už to byly mozky, nebo jazyky, nebo různé části koček právě, kde se to mělo nacházet. S tím, že další problém, velký problém, kromě toho tady toho celého principu, já nejdřív pozavřu ten první problém. Aha. Ten první problém byl ten, že oni to nakrmili a zkoumali, krmili je v různých dávkách, něco bylo force feeding, takzvaný, takže bylo, že museli to žrát, něco bylo v normální potravě a zkoumali podle toho, v jakých dávkách to bude mít výsledek. Mělo to různé fáze, v některých fázích se vyloženě počítalo tím, že prostě větší množství tady toho ty kočky zabije, to znamená, že prostě umřeli. Ovšem šťastný konec neměla právě ani ta koťátka, která se toho všeho zbavila, protože po určitý době ty koťátka to přestaly vylučovat, řekněme po 6 týdnech, a když to přestaly vylučovat, tak byla zabita a spopelněna. Protože i když to přežila a byla v pohodě, tak byla zabita a spopelněna a to vysvětlení bylo stran USDA, právě toho ministerstva zemědělství, nejen, že už by vlastně nemohly být daný jako k adopci k dalším rodinám, že by potenciálně mohli způsobovat riziko u těch. Rozumím, s čím samozřejmě nebyli právě úplně lidi spokojení, protože v podstatě tady ten report má několik výsledků. Tady té kapitole ten výsledek je ten, že to vůbec není potřeba ten výzkum, protože máme spoustu jiných způsobů, jak detekovat, jestli je někde ta toxoplasmóza gondii i u člověka, i u zvířat. Dá se to dělat vlastně neinvazivně, že prostě vezmeš analýzou stolice a těch tka a výměšku a tak, takže vlastně to není úplně nutný, jo, takže to vlastně dělali navíc. Navíc to žralo 650 tisíc dolarů ročně a sežralo to celkem asi 30 milionů dolarů jako samozřejmě z kapes poplatníků, i když to vlastně úplně nebylo potřeba. Takže to je ta první věc. Druhá věc je ta, kde oni tak získávali takové to masíčko. A hlavně není to 50 let. No, dlouho to dělali. Ono to mělo samozřejmě v různých fázích. Ne, protože pokud by to mělo takový, jako pokud by to sežralo tolik peněz a tolik to žralo ročně. Aha, ono to právě v různých fázích mělo různý rozpočet, to je důležitý říct. Jo. Ale od 80. nebo 70. let se to jelo? Vidíš, myslím, že 80. Takže jako není to tak, že by měli ten budget vyloženě. Jo, měli budget na tady ten rok, jo. Taky to někdo právě začal řešit, jakože, proč dáváte ty peníze tamhle? Začalo se to nabalovat, jo. S tím, že ten problém je samozřejmě taky s tím, kde oni získávali tady to masíčko. No, ukázalo se, že to pocházelo z kontroverzních různých tržnic v rozvojových zemích, v Etiopii a hlavně v Číně, na marketech v Číně. Což právě považovali za slušný paradox, protože americká vláda vydala takový memorandum, ve kterém odsuzuje právě prodej tady toho masa díky hygienickým podmínkám a chování se ke zvířatům v Číně primárně. To nakupuje. S tím, že oni to tam nakupovali. Vložně je tam několik desítek zvířat, které jsou potvrzeně nakoupený tady z těch marketů, s tím, že byly utracený na místě a určitý části těl byly poslaný do Spojených států. Trochu mi to připomíná, když jsme řešili ten projekt Sunshine, kdy se zkoumaly vlastně tkáně dlouhodobě vystavený radiaci, jo, tak to se dělalo taky podobně, že se, jak se tý holčice v Británii, která umřela, tak se uřítly nohy, poslali se do Spojených států a na té tkání se zkoumalo vlastně vliv na mladou tkání. No, tak evidentně to je to takový docela běžný postup, jo. U určitých částí vlády, nebo respektive těch departmentů, co jsou pod tím. A právě bylo tam i maso z etiopských psů a takhle, že vyloženě to bylo, že to byly z útulků a někteří byli stray, to znamená divoký. Přesně. Jo, divoký domácí, že jo, prostě zvířata. Takže prostě na ulici, tak. Přesně tak, odchycený, zabity a poslány různé jejich části právě na to. Tím pádem oni se testovali i na myších ty věci, některé části tady těch mozků a mozků, tkání, jiných svalových tkání a jazyků, hlavně mozky a jazyky, byly krmený myším, jo, aby se zkoumali jejich právě rozvoj zase na tady na jiných savcích. A zároveň některý jim byly přímo vstříknutý těm myším, jo, jako v tekutý podobě. Takže taky docela zajímavý věci se tam děly. To znamená, že jsi měl vlastně části psů a koče, který se krmili a byly stříkávaný nobyší, byly tím krmený koťátka a ty koťátka potom buď umřeli na to předávkování, tou toxoplasmózou, nebo byli pak spopelněný. A takhle došlo k tomu, že oni zveřejnili zhruba nějakých 3000 koček, dopadlo takhle. S tím, že ale ty reporty ukazují, že to je podceněné číslo, že se dostali k tomu, že nezveřejnili nějaký zprávy, protože někdo si dal strašně moc práce a prohledával všechny ty archivy, že by jich mělo být skoro 4000, nějakých 3940, ale že to ještě zdaleka nevystihuje
všechno, co se nemuselo dostat jasně. na papíry. To znamená, že teďkon se řeší the fuck? No, tak jako, hele, víš co, zase jdeme do toho trochu reálně, nasadíme si náš jako klasický, možná trochu cynický způsob ano. pohledu na věc, a to je jako, že když se dělá věda, lítají krysy většinou, a v tomhle případě lítají koťátka, no. Ne, ale jako, že máš ten největší problém je, že jako fakt jako ty se musíš ptát na tu typickou běžnou věc, a to je jako, že jak takováhle věc konkrétně prošla přes etickou komisi, jo, jako bylo to řešený v těch 70. letech, jo, a teďka je to dobrý způsob, jako prostě, aby měli nekonečnou tu licenci, a potom se zase musíš dál ptát, jako jaký existují výzkumy, který se táhnou takovouhle dobu, který skutečně mají to opodstatnění pro to. Jo, protože tady, to je přesně to, co momentálně vidíme, to, co momentálně vnímáme, možná bude zneužití tohoto systému do nějaký míry. Otázka je fakt jako skutečně, jestli ten výzkum šel dělat popravdě jinak. Jo, jestli ten výzkum šel dělat jinak v tu dobu, jo, kdy byl zahájen, a jako jestli neměl dojít někdy k nějakému tomu přehodnocení a jako zjištění, jestli fakt jako by to nemělo být ukončený dřív. To je přesně ono, mělo dojít minimálně tomu přehodnocení, protože tady vyjmenovávají minimálně dva postupy, které se běžně používají při té analýze toho, jestli to zvíře nebo člověk má v sobě toxoplasmózu. Jedno je takzvaná serologie, to znamená, že se testuje přítomnost protilátek v krvi toho zvířete, potenciálně člověka, a druhý je polymerase chain reaction, což je věc, která úplně přesně nechápu, je to ohně, že detekuješ prostě DNA v tvým organismu, jo, to znamená, že tady tím, je to trošku jiný způsob, není to jakoby... Což jako tady rozhodně můžeme se být jistý, že tenhle ten způsob asi nebyl dostupný. No, asi ne, na začátku, přesně tak. S tím, že ale, počkej tady, aha, tak vidíš, 82 je ten rok, kdy to 82, začalo. 82, dobře. Jo, takže 82. Jo, tak jako tyhle ty, nějaký ty testy, tady jde o to, že v tu chvíli bychom se měli ptát, že jo, na to, jestli, jak často, jo, bychom měli požadovat nějaké přehodnocení právě zase etickou komisí na pokračování nějakých výzkumů, protože si dokážu představit přesně tohle, jakože OK, dobře, my tady uděláme, my zachráníme prostě 5000 koťátek, jo, což je jako samozřejmě hezký, ale abychom zase naopak jako nezasabotovali tímhletím nějaký výzkum, který prostě jde opravdu pro něco, na co ty to zvířecí testování je jako klíčový, jo, že nechceš najednou, jo, hele, tady tenhle ten výzkum, který běží prostě 10 let, je na výzkum rakoviny a vypadá fakt dobře, teďka je pozastavený na půl roku, protože to musí přehodnotit znovu etická komise, protože uběhlo 10 let, po kterém musí přehodnocovat etická komise. Tady asi těžký, tady možná měl někdo vyhodnocovat spíš, jestli je nutný tím způsobem, protože tady je ta největší právě otázka, ten závěr tady těch jako stížností je ten, že vyloženě tam není relevantní důvod pro to dělat ty pokusy, protože ta toxoplasmóza není, řekněme, nepochopená. Přesně tak, jakoby ten způsob, OK, už jste ukázali, jakým způsobem se to přenáší, to všechno víme, máme i jiný typy analýzy toho, jak to zjistit u člověka i u zvířat. V tu chvíli, proč to dělat dál, že jo? To znamená, že jako já jsem tady nenašel ani v tom paperu, který má nějaký 10 stránek, tak jsem nenašel konkrétně jakoby řečeno jejich argument pro to, proč je relevantní to dělat dál, i když tam byl nějaký fact-checking, oni fact-checkovali jejich reakce, vlastně to byla ještě RDA, taková instituce pod tím. A většinou to bylo o tom, že oni i když už něco řekli, tak to bylo takový, no jako jo, ale ne. že trošku tam motali s informacemi, myslím, že to je trošku damage control tady v tu chvíli, že se tam řeší, jako proč vlastně byl tady ten výzkum doteďka dělaný. Takže je tam prostě fakt jako ta možnost toho, že někdo měl docela dobrý gig. Jo, přesně. Prostě nikdo moc neřešil, že tady ty prachy jdou na tady ten výzkum, takže v tu chvíli ani to nemuselo někdo řešit ani z hlediska eticity. A ty jsi mohl prostě 35 let dělat svůj výzkum. Přesně tak. Bez toho, aniž by tě někdo dejchal záda. Přesně tak. Myslím, že tady ten paper byl vydaný teďkon v březnu, takže teďkon ještě důsledky pravděpodobně se ponesou dál, takže i když o tom informovali BBC už na konci minulého roku, takže uvidíme, co z toho bude. Nicméně právě jako jak jsem to projížděl, tak se to zdá být legit, jakože relevantní, a je vůbec jako zajímavý, kdyby si chtěl tak z takovýhle věcí pozbírat a udělat nějakou, ne jakoby konspiraci, ale řekneš, jo jasně, jo, Američané ještě mi řekne, že zabije koťátka, jasný, jo. A jako jo.
Tak to jenom tak, kdybyste chtěli jako náboj pro diskuzi, nebudete chtít ignorovat všechny ostatní argumenty, tak můžete, jo. A Američani zabíjejí koťátka. Jo, přesně tak, tady máme důkaz. A toho řešíme právě proto. Přesně proto to řešíme, jo. Podívej se na ty zlí Američany, jak zabíjejí koťátka, to je neuvěřitelný, jo. A to tam určitě nějaký prachy od Sorosu, jo. Rozhodně. To se tam najde. Není to teďkon 100%, ale to, že my to teďkon víme, neznamená, že to tak je. To je ta retorika, ne? Jaká se používá správně při dezinformacích. Takže určitě se na to podívejte, je to zajímavý, ale pokud máte rádi koťátka, je to zajímavé čtení. No. Je to docela. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Čau.